Ahoj, vítám vás u dalšího dílu koloběžkové školy. Dneska si řekneme, jak správně střídat nohy, protože to je úplně jednoduché. No, i když tady vidím Václava, asi to tu školu chce. No, střídat nohy, to se ti řekne, já jsem si teď dal 15 kiláků, jsem úplně vyřízený. Jsem jel vždycky hezky na jednu, protože na druhou to neumím, jako k čemu to střídat, no? A když mě bolela ta stojná noha, tak jsem se zastavil. Odpočal si a zase pokračoval na tu stejnou. Střídat nohy. Václave, střídání nohou, to je základ prostě jízdy na koloběžce. Jinak dochází ke svalovým disbalancím a to přichází pak o ty benefity, co ti koloběžka nabízí. Takže půjdem na to. Fakt to není nic těžkýho. Jo? Hele Václave, jsou dva druhy střídání nohou. Jedna je jednoduchá výměna a ten druhý, tak to je přeskok. Nohu stojící na stupátku vytočíš na patě tak, že špička opustí stupátko. Tam, na ten uvolněný prostor, vrazíš špičku odrazové nohy a pak krásně dotočíš, když si je jistý. Ale to je nějaký složitý tohleto a ten přeskok, ten se dělá jak? To skákání, tobě bych to úplně nedoporučoval, nevypadáš úplně to. Ale zase, noha stojí na stupátku, pažema se držíš pořádně řídítek a odrazíš se a přeskočíš. Je dobrý to takhle jistit a zase přeskočíš. Nedoporučuje se to úplně ve velké rychlosti, protože můžeš minout stupátko. Tak Václave, pojď. No, jedem do kopce. Vyměň nohy. 3. No, paráda. Pokračuj, vyměň nohu. Super. No vidíš, že to jde. Tak pokračuj. Pojď po třech, to zvládneš. Tak dobrá, tak kopec je prudký, tak po dvou. Raz, dva, výměna, hop. Raz, dva, výměna, hop. Nohy musíme střídat každých 5 a 7 odrazů na rovině. Pokud jdete do kopce, tak doporučuji 3 odrazy na každou nohu. Někdy dokonce 2. Záleží na sklonu toho kopce. Pojď každý druhý, pojď druhá. Pojď ještě, pojď, to dáš. No. Ano, vidíš. A pak, že to nejde. Jak jste viděli, výměna nohou není nic těžkého. Kdy to zvládli Václav? Teda, tu techniku. Teď už jenom to chce zapracovat na té fyzičce, no.